vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude o dárkách, které dávám já svým nejbližším, abyste taky věděli, že nejenom dávám tipy, ale taky vlastně ty dárky sama dávám. Takže vám to chci ukázat, protože by to video bylo hrozně dlouhý a těch dárků mám fakt docela dost, tak jsem se rozhodla to rozdělit na dárky pro muže a rodiče, což bude dnešní video. A další video budou dárky pro sestru mojí, pro neteře a pro kamarádky. Takže takhle jsem vám to rozdělila. Obě dvě videa ještě vyjdu před Vánocema, kdybyste se chtěli inspirovat třeba na příští rok, protože letos už to asi nestihnete. A nebo jestli jste třeba zvědaví, jako co dávám já, ještě, tak jak umím dobře radit, tak jestli taky dobře umím ty dárky dávat. Tak doufám, že jo. Takže nebudu to moc okecávat. Jdeme rovnou na dárky pro mého manžela. Tak já mám pro něj tady tu koženou taštičku ve tvaru fotbalového míče. To je vlastně toaletní taštička na toaletní potřeby. Tenhle typ je vtipný, jsem dostala od své kamarádky, která mi ho poslala a říkala, tady něco jako pro Jeffa. A oni už ho teda v tom obchodě neměli a koupila jsem ho nakonec na Amazonu. Ale je fakt krásná, jako je to dobře udělaný hrozně. No a dovnitř té taštičky mu dávám nějakou kosmetiku, dávám mu tam Clinique, tady to krém na oči chladivej pro muže. A Clinique takhle mídlo na obličej, to vám ukážu, jak vypadá, protože to vypadá hrozně hezky. Ups. Jo, to je takhle v takovýhle krabičce. A když to otevře, tak je tam také to mídlo a je fakt takový hrozně hezky, jakože zabalený takovým hezkým obalu. Se mi to líbí, to je fakt hezky udělaný. Kosmetika, no, kosmetiky toho mám trošku víc, to vám ukážu hnedka další. Tak z kosmetiky tady pak mám ještě tady tu sůl do koupele, Salty Doctor. To je vlastně pro citlivou pokožku sůl do koupele. Potom od stejné firmy od Almara Soap, tady mám pro ní takhle mýdlo. To voní úplně, to je fakt pro muže, úplně jak pánský deodorant. Tak, tady pro něj mám pytlíku takhle zatím. Tady ty oleje do aromalampy od společnosti Salus. To vám asi nebudu ukazovat, jaký tady přesně mám prostě. Manžel to má rád, on se to dává na noc do aromalampy, takže to. Takovýhle malý dárky já pak budu dávat do punčochy. Já teda těch dárků mám docela dost, ale já to vlastně rozděluju. My slavíme jak Štědrý večer 24., tak 25. ráno slavíme vlastně Christmas Day, což jsou jako americký Vánoce, takže ty dárky pak rozdělím nějak přiměřeně. Potom pro něj mám tady kávu s jeho jménem, nebo jmény. Potom pro něj mám tady vzorky chili omáček. Už to trošku vidět. Co ještě tady máme dobrého? Tady vysačku do auta od Yankee Candle. Tak. Ponožky s americkým fotbalem. To už jste asi pochopili, že teda manžel má rád americký fotbal. Kouká na něj každý víkend teďkon. Já koukám, jestli tady uvidím někde ten fotbal. Tady je trošku vidět ten fotbalový míč. To jsou od Dědoles. Já vám nebudu dole dávat do infoboxu, kde jsem to koupila, protože to by trvalo prostě hodinu, než bych to dala dohromady, takže kdybyste potřebovali vědět něco, kde jsem koupila, tak napište do komentářů a já určitě vám odepíšu, určitě vám dám vědět, kde jsem to sehnala. Tady mám tady Adidas toaletní vodu, manžel, a to nepřeháním, má asi 30 toaletních vod a parfémů, ale protože teď prostě jak je lockdown, tak je doma hlavně, tak si přál nějakou prostě levnou toaletní vodu, takže dostane tenhle Adidas. Pak tady mám vzorky olejů olivových. Manžel rád vaří, takže to se mu bude líbit. Boxerky, vám ukážu, jak vypadají, ty jsou takhle, s jakoby s Jackem Danielsem. Já myslím, že většinu těch dárků jste asi viděli buď v jiných videích, nebo na Instagramu, takže já vám to úplně jako nechci tady okecávat. Prostě vám to jenom ukážu. Tak se podívejte do starších videí, kde určitě budou. Ne všechny, ale většina si myslím. No a pak tady už mám asi jenom jeden dárek, takový ten nejhlavnější. Jo, ještě tady mám malý, počkejte, ještě tady mám malinký takovýhle do punčochy, což je tady ten od Woodwick, tady ten vosk do aromalampy. A pak tady mám od Crazy Rumors
tady ten balzám na pusu, na rty, zvoní perníčku. Tak a pak to je ten hlavní dárek. A to jsem mu koupila letos. Apple Watch, takhle krásně zabalený. Vůbec se mi nevybalovala, tak snad tam jsou. On si je vlastně, on o nich mluvil v létě, že by si je možná koupil, ale nekoupil si je nakonec, takže dostane k Vánocům, jako nečeká to tebe překvapení, že jsem mu koupila extra nabíječku k tomu. Tak. Tímhle bude asi manžel uzavřený a můžeme jít na rodiče. Tak a začnu asi společnými dárkami pro mamku i taťku. Mám tady takovouhle velkou krabici a v tom mám už takový klasický dárek, já mu ho dávám skoro každý rok. Vám to bude trošku vidět. A hodně se mi to nepřevrátilo. No, asi to vůbec vidět není. Je to taková krabice s různýma jako pochutinama, ale hlavní teda jsou tady takhle na USBčku. Jsem jim nahrála nějaký filmy a mají to vlastně jako domácí kino, takže film. Ještě jim udělám k tomu takovej program papírový, to ještě nemám hotový. No a k tomu jsem jim koupila právě různý jakoby mňamky do ty krabice, jo. Tak já to zkusím ještě jednou, doufám, že jsem to teda úplně nevysypla. To je trošku vidět, no, spíš je to tam trochu naházený, protože já jsem to vzala z lednice a rychle jsem to tam hodila. Mám tu nakládaný síry, ty jste viděli ve videích. Mám tady paštiku takovouhle. To asi není nic jako moc úplně vidět. Páteční klobásu, co jsem dávala jako manželovi k výročí dneska. Tady takovou krásnou čokoládu od Janka s oříškama a srdíčko. Marmošku jahody s prosekem, to už jste taky viděli ve videu. Tak takovýhle sýr. Malý proseka z Lidlu, naše mají rádi, teda spíš mamka. To takhle. Jsou docela dobrý, ale musím říct. No to asi všechno z toho jídla. Tak, to je takovouhle krabici. Tak pro ně mám takovouhle tu mapu České republiky stírací, ty už jste taky viděli, takže já nevím, jestli mám vůbec, a ji ani nebudu vyndávat prostě. Se podívejte, když tak drobné dárky pro rodiče tam je. A takhle prostě je to stírací mapa, že si tam stírají, kde už, co už viděli, tam Křivoklát, Karlštejn, vždycky to je takhle po těch památkách rozdělený. Tak a pro rodiče tady mám ještě takový obligátní dárek, to asi dávají všichni. To je ten kalendář s fotkama. Takhle s fotkama mý dcery. A já jsem vlastně ho letos trošku, no takhle ukážu jenom zběžně, letos jsem ho trošku změnila tím, že jsem vlastně do něj dala jako hlášky takhle, ukážu takhle, jako jak jsou ty měsíce. Tak jsem tam vždycky ke každému měsíci napsala, kde to je. Napsala nějakou jakoby, hlášku, co řekla, nějaký jako vtipný hlášky, takže jsem ho trošku ten kalendář obzvláštnila tímhle. Já mu to ještě ukázala nějak, ale no, to není moc vidět. To blbě ukazuje ten kalendář. Jo. Takže tak, takže ještě kalendář a to je tak. Tak a teďko už asi, já nevím, ještě pro ně nějaký dárky dohromady. No ještě tak vám je ukážu ještě dohromady, zvlášť teda. Tak. Pak mám tady protačku, tričko tady to s Johnny Cashem. Já myslím, že je fakt krásný. To z toho mám fakt radost, že jsem ho sehnala. Protože vypadá docela jako pěkně, stylově. Jo, ještě tady mám dárek jeden společně. To jsem zapomněla, ten už jste viděli, a to jsem věnovala samostatný video. A to je, to dopadá. Ta je ta kávová cedule. No, to už jste určitě viděli teda, takže to vám jen takhle rychle ukážu. Tak, mám samozřejmě to kafe někde tady. Už to tady mám nějak hodně. Se mi to tady. Tady, tak. Takovýhle kafe k tomu. To bude takový jako jeden balíček. Dohromady. Jo, pak teda protačku mám ještě. Protačku už toho moc nemám, upřímně. Ještě pro ní mu spodní prádlo, který si přál, takhle boxerky. Takovýhle. A ještě takovýhle jedny. To tam asi jako není úplně co vidět. Takovýhle červený prostě. On si je tady přál. Byl to docela vtipný, protože on říkal, že by si přál právě jako boxerky, ale že nechce. Že takový ty volný jako. A máma, no teď jsem ti je kupovala loni. A teďka řekl,
No, to nebyly oni ty, co přesně chci, jako. Já jsem ti to nechtěla říkat, takže jsem to z něj vypáčela letos a ukořistila jsem nápad na dárek pro taťku, což je vždycky hrozně těžký každý rok, šílený jako challenge. Takže jsem to letos vyhrála. Ještě mám pro ně takhle USBčko, můžu to trošku vidět. Tam jsou nahrané vlastně nějaký písničky do auta, protože on už v autě nemá CD přehrávač a má všechny vlastně své oblíbené písničky na CDčkách, takže jsem mu nahrála nějaký tady na to. No a teďkon tady je mamka. Mamka toho má víc mnohem, ale zase má ty dárky jako levnější, takže tak. Tady má rádio malý. K tomu jí dám tady ty sluchátka, které jste taky už viděli v nějakém videu. Ona si přála malý rádio, aby mohla poslouchat v noci v posteli, jo. Hrozný problém sehnat malý rádio kapesní. Jsem nevěděla, ale je to fakt těžký. Tak, potom, jo, to ještě asi rodičům dohromady ten nákupní seznam na lednici, to jim dám společně. Pak si přála maminka takhle hodinky nějaký sportovní, tak jsem mi koupila ty Mi Band, co mám taky. Tyhle, ale novější typ. K tomu ještě na AliExpressu takovýhle řemínek. Ještě by měly nějaký dojít, ale zatím nedošly, nevím, jestli dojdou. Pak mám pro ní ponožky a to, takovýhle knihovnický, že na jedný ponožce jsou knížky a na druhý jsou takhle brejle s knížkama. A maminka je knihovnice totiž. Tak to jsou ponožky, pak takovýhle ponožky na jogu, to jsem vám už taky ukazovala někde. Potom taky vysačku do auta, stejně tak. A tady to mejdlo na paty. To už jste taky viděli. Takže to je asi všechno. Nakonec to video asi nebylo tak dlouhý. Jsem to pak vzala velice, velice hopem. Jdu teďkon zkontrolovat, jestli jsem něco nahoru nezapomněla. Ale takže to jsou vlastně dárky, které teda mám pro manžela a pro rodiče. No a ty další vám teda ukážu za týden, až ještě mi nějaký zbytky musí dojít, takže doufám, že to všechno dojde do Vánoc a že vám to ještě stihnu natočit a ukázat. Tak děkuju za zhlédnutí, doufám, že teda se vám video líbilo a když se vám líbilo, budu ráda za like samozřejmě. A napište mi teda, kdybyste potřebovali vědět, kde jsem něco koupila tady z toho, co jsem vám tady ukazovala, tak určitě napište, já vám dám vědět. A napište mi třeba, co máte vy pro nějaký, jestli máte nějaký dobrý dárek třeba pro svoje příbuzný nebo pro známý, pro kamarádky, tak určitě dejte vědět. Mějte krásný adventní čas, užívejte si ho, nespěchejte, neuklízejte, fakt si to užívejte, mějte se krásně.